Ceny Olomouckého kraje za přínos v oblasti životního prostředí. Moje odpadky. Vlastně celý projekt Moje odpadky vznikal původně jako diplomová práce a v rámci toho jsem dělal jednoduché šetření, že jsem chodil barák od baráku, ptal jsem se lidí, co by chtěli, jak udělat, aby třídili víc, prostě se tak nějak vyhodnotil a vlastně to byla moje bakalářská práce. V rámci systému jsou odpady, především plast a papír, sváženy přímo od domácností, což činí systém podstatně pohodlnější pro drtivou většinu obyvatel. Nám se daří, nebo naším cílem v rámci toho systému je snížit množství směsného netříděného odpadu, co to jenom jde. Ty kroky k tomu, které k tomu vedou, je pohodlný třídění, komfort, osvěta, možná i nějaká motivace, a když někdo chce prostě motivovat lidi i finančně, že ty třídíš, ty netřídíš, budeš každý platit jinak. Chceme učit lidi kompostovat, protože nejlevnější odpad tady prostě nevznikne, ten je zadarmo a vlastně třetina popelnic je jenom bioodpad, takže tam, když dáte na kompost, tak vlastně nic nestojí. A to jsou všechno jenom takové ty dílčí věci, které dáváme dohromady a kterými se snažíme v těch obcích, které o to mají zájem, to implementovat. Kdy v listopadu 2016 jsme zachytili video Moje odpadky.cz a musím říct, že se mi to hrozně líbilo, protože ten systém opravdu měl hlavu a patu, řešil i takové ty věci, jako kdy odpady lidi hromadí, aby měli nejvíc bodů, anebo řeší takové ty situace, aby odpady pálili někde v kamnech. Je to takový univerzální systém, který funguje moc dobře. Kdybych měl popsat tu technickou stránku, tak ta funguje velice jednoduše v tom, že když se podíváte detailně na ty pytle, tak tam vidíte, že je nalepený čárový kód. Technické služby svezou, načtou, záznamy jdou do odpadových účtů, kde si to lidi můžou zkontrolovat, že to skutečně bylo načtený, a město může tuhle snahu ocenit. Kdo třídí, získává nějaký body a díky tomu může získat slevu na poplatku. Že když jsme to zavedli, tak opravdu ty změny nastaly a byly velký, jakože třeba lidi vytahují popelnice před barák jenom naplněný, svozová firma, která nám to sváží, tak z toho měla obavu, že s tím bude hodně práce, a v finále zjistili, že končí o 3 hodiny třeba v náklad dřív se svozem odpadů, protože těch popelnic tolik nebylo. Máme ještě pořád Moje odpadky, kde vlastně se snažíme těm lidem ty informace do nich dostat všemi možnými způsoby. Čeho se do budoucna bojím asi ze všeho nejvíc, je ten tlak, který je vyvíjený z různých zájmových odvětví, spolku, nevím, jak to nazvat. Mám strach, že v okamžiku, kdy přijde v platnost ten nový zákon, že se podraží skládkovny, že se začnou odpady vnímat ne tak jako přirozeně, co se týče ekologie, ale spíš jako biznisu. A mám strach o motivační systémy, že to převezmou pod svý křídla velký korporáty, který to nebudou mít za cíl posunovat dál ve prospěch lidí a ekologie, ale ve prospěch svůj a nějakých svých marketingových zájmů. A to je vlastně asi největší hrozba a naše největší výzva do budoucna. Najít způsob, jak ten motivační systém udržet naživu ve prospěch obcí a ne ve prospěch nějakých velkých korporátů. Cenu za významný počin v roce 2019 kategorie odpadové hospodářství získává tým Moje odpadky SRO. Ceny Olomouckého kraje za přínos v oblasti životního prostředí.